Hlídá si to keska. Dej, kesi. Daj mi kůžičku, dej. No. Dej, kesko. To je zlý pes. Keso. Kes, dej. Dej, kesi, fuj je to. Kes. Ne, on to radši celý narve do huby. Dej. Dej, kesinko. Dej to paníčce. Fuj. Fuj je to. Fuj je to. To. Tak je hodná. Nechá, fuj je to. Hodná kesinka. Prosím. Andy? Dá Andy? Andy je hodný pes. No? To jsem lepší kouše, jak ty kosti, no. Andy je hodný. To je mrcha. Dej. Fuj. Kes. Dej mi to. Fuj je to. Tak je hodná. To je hodná kesinka. Tak, tady to má. Se bude muset učit. Nemůže po tobě tak šňapat.